Coś nie.
si vyčurat, abyste se z toho nepocali. Jedem! Teď se práší, za kočárem. Se zaspívá, zahodí limonádu, daju tady slečně, paní, pojďte, potřebuje víc lidí, pojďte nám pomoct, pojďte nám pomoct, chlapi, jistě, hej, já jdu taky, Jardo, bejt tady tvůj brácha Vlasta, tak bere jak můj, ještě jsme někoho potřebovali, já si tady někoho vyhlídnu. Tady kolega, traktor na příše, jdeme. To by se nechce. Nemá za spojenou prdeli. Tak kost, ale tady, pozor, Lubošku, pojď. Jeden, tamhle kolega zahodí půl litr, druhej. No pojď. No zaberem. Další, ještě někoho zeženem. A pozor, tady ho má. Pojď, mistříčku, tebe beru taky. Tamhle kolegu taky nemůže, ale půjdem dál. Ten má kluka na hrbě. A tady mladýho, pojď. No dělej, pojď. No žádný takový. No a ty se nedrž mapky nebo mladej a pojď. Ještě, a tady máme dalšího. Ten už tady zahazuje chleba s rohlíkama. On hlídá kluky. Tak vezmeme dědu. Taky ne. Já mladýho podržím. Jo. A nebo ryb, babče. Arek, Arek, To byla krásná práce. A jsem se zadýchal. Ale dětská...